Já vám přeju krásný den u dnešního živého vysílání, které je na téma obrovsky mocného nástroje a tím je vizualizace. Víte, kdybych měla doporučit jeden jediný mocný nástroj, velmi bych váhala mezi vizualizací a vděčností. Praktikování vděčnosti je totiž z mého pohledu lehce uchopitelné. To znamená, spousta lidí to dokáže velmi rychle uchopit a velmi rychle realizovat. U té vizualizace přece jenom to nějakou dobu trvá, než člověk do toho přijde, než navnímá ten proces, než opravdově navnímá, o čem celý ten systém je a než se dokáže do toho ponořit tak, aby to mohlo v jeho životě fungovat. To znamená, aby to nebylo jenom, že něco dělá, ale aby to přinášelo výsledky. Proto jsem si téma vizualizace nechávala jako druhé. Vděčnost jsem vám odvysílala před několika dny. Záznam najdete jak tady, tak i na YouTube. A já pevně věřím, že to dnešní vysílání pro vás bude mít obrovský přínos, alespoň v tom smyslu, že vizualizaci konečně pochopíte tak, aby vám fungovala, aby fungovala všem. Já jsem před lety na téma vizualizace už jedno vysílání dělala. Dávalo mi obrovské zpětné vazby, moc hezky jste psali, ale pořád tam byli mezi vámi ti, kterým ten proces jako takový neuniká v tom, že by nepochopili princip, ale uniká jim ten proces jako takový v tom, že ho nedokázali zkrátka uvést do praxe. Proto se budu snažit dneska velice jednoduše s vámi sdílet můj konkrétní návod, který mi funguje už roky a který funguje lidem kolem mě. Já pevně věřím, že se dostanete do stádia, které prožívám každý den, že vědomě, ale již zcela automaticky vizualizuji věci, které se potom plní a které nám přichází do života. Myslím si, že ta absurdita tkví v tom, že spousta lidí tento proces používá nevědomě a vizualizuje to, co vlastně nechce. Ale o tom si povíme až za chvíli. Každopádně teď hned na začátek bych vám chtěla říct pár informací, které se váží k projektu Detoxikuj život. A hned poté začneme s tímto vysíláním, které, jak doufám, bude pro vás velkým přínosem. První věc, o kterou jsem se s vámi chtěla podělit, je, že jarní šňůra, tedy Detoxikuj tour, je vyprodaná, poslední místa jsou k dispozici jen v Jihlavě. Často píšete do skupin, do komentářů, do e-mailů, že byste ještě chtěli do Lucerny, do Brna nebo do Olomouce a opravdu to není v mých silách. Zkrátka jsme na tom se vstupenkami tak, a já jsem za to velmi vděčná, že se tam nedostala ani moje rodina. To znamená, budou tam opravdu jenom lidé, kteří nějakým způsobem si vstupenku koupili anebo ji vyhráli, pokud jsme tady v Detoxikuj život soutěžili v uvozovkách, tím myslím, že mi napsali příběh, který mě nějakým způsobem oslovil. A už není ani jedna vstupenka do Prahy, do Olomouce, ani do Brna. A i když mě to velmi mrzí, tak věřím, že to tak má být. A že pokud jste z Prahy a z okolí a vám to líto, takže přijdete na podzim, protože mám už druhý termín, nebo konec podzimu, teďko nevím přesně, kdy to je, listopad nebo prosinec, každopádně já vám to zveřejním na webu Detoxikuj život a bude také velká beseda a bude spojená taky s něčím větším, jako s překvapením, takže já věřím, že se vám to bude líbit, takže pokud vás to doteď mrzelo, tak mi věřte, že bude ještě letos jedna možnost v Lucerně se potkat a já věřím, že tam budete spolu se mnou. Druhá věc, o které bych se chtěla zmínit, jsou newslettery. Vy, kteří odebíráte moje newslettery, tak vám děkuju. Každopádně spousta z vás se ptá, kde je možnost se přihlásit k newsletteru. Pokud najdete na můj blog na webu, tak by vám mělo vyskočit okénko, a tam je možnost zadat e-mail a bude vám chodit zhruba třikrát měsíčně
newsletter, kde najdete moje video, kde vám vlastně říkám ty novinky a snažím se nějakým způsobem vám předat to, co zrovna cítím. Takže nejsou to klasické newslettery, ale je to pro mě takový osobnější kontakt a máte-li o ně zájem, najeďte si na můj web, na blog a tam by vám to okénko mělo vyskočit. Pokud náhodou by vám to nešlo, já nevím, jestli to jde i z mobilu, tak se pokusím vám dát odkaz na přihlášení do newsletteru po ukončení tohoto vysílání sem do textu k tomuto videu. A třetí věc, o které bych chtěla mluvit, je pouze jedno velké děkuju za to, jak píšete o zájem na další vědomý kemp. Ten bude v září a pokračovací, to znamená druhý stupeň vědomého kempu Detoxikuj život, bude v listopadu. Termíny opět na webu už konečně do konce tohoto týdne, takže pokud chcete s námi být se mnou a s mými hosty, tak neváhejte a to místo si pohlídejte, protože opět kempy bývají vyprodané do 14 dní a potom jsme zaplaveni e-maily, že jste to prošvihli a i když mě to moc mrzí, tak já nemůžu ani nechci generovat desítky kempů za rok, ale naopak, když už něco dělám, tak opravdu chci si ty lidi pamatovat, chci s nimi jít do hloubky. Děláme terapeutické kruhy, děláme rituální kruhy. Je to velmi energeticky náročný, to znamená, pořád bude platit, že bude jarní kemp a podzimní kemp a potom budou pokračovací kempy. Možná bude ještě na Vánoce nějaké překvapení, ale víc opravdu není v silách mých zvládnout tak, abych si zatím plnohodnotně stála. Takže pokud chcete na některý z kempů, hlídejte si do konce týdne web detoxikujživot.cz. Tak, to bylo pro začátek a začneme s tématem, které je pro mě naprosto úžasný. Jo? Vizualizace. Pokud s ní umíte pracovat, pokud tomu věříte, tomu procesu, a pokud místo, abyste hnidopišsky hledali, jak, co a tak dále, se věnujete opravdu tomu konkrétnímu postupu, tomu, co máte, tomu, co můžete ovlivnit vy sami, je dokonalý nástroj. Jo? Jak už jsem říkala, praktikování vděčnosti, o kterém jsem mluvila v minulém živém vysílání, je mocný nástroj také. A vizualizace má ještě nadstavbu v tom, že můžete vědomě vytvářet ty záměry, po kterých opravdu toužíte. Pravdou je, že je to proces jemně složitější, to znamená, není to jako u vděčnosti, že pokud člověk se rozhodne a začne, tak mu to většinou přináší tu zpětnou vazbu hned. Chviličku to trvá, ale stojí to za to. Vizualizace jako taková vám může pomoct ve vašem životě, abyste si vytvořili všechno, co jenom chcete. Jo? To znamená, vy si vytvoříte, kdybych to přeložila, energetické pole, kde není jiná možnost, než že do něj budou proudit podobné věci. A to energetické pole můžete skrze vizualizaci vytvořit právě vy a vy přesně si do něj můžete vložit to, co chcete přitahovat. To znamená to, co chcete ve vašem životě prožívat. Problémem je, že spousta lidí okamžitě, pokud toto slyší, tak přemýšlí jako nad tím, že to nejde, anebo přemýšlí nad způsoby, jak to udělat. Jo? To znamená, pokud si máte představit například krásný vztah a umíte ho popsat, tak někteří začnou říkat, že to není možný, protože nemají možnost se s někým seznámit a tak dále. Pokud si někdo představuje například život v rodinném domě, tak zase říká například, že to není možný, že má teď dluhy na to, aby měl na rodinný dům, v práci má malou mzdu a tak dále. A víte, pokud náš rozum nevidí teď hned v aktuální rovině možnost, logickou možnost, která je velmi úsměvná, ale pro mnohé z nás, kor, pokud stojíte na začátku tohoto všeho, je naprosto jakoby zásadní v tom vnímání světa, které máte teď, logickou možnost zkrátka, jak by se to mohlo uskutečnit, nevidíte.
A pokud náš mozek nevidí logickou možnost, jak něco uskutečnit, tak to začne bojkotovat. To znamená, není s tím v souladu. To je vlastně největší překážka toho, proč se lidem neplní to, co opravdu chtějí. Není to jenom o tom, že tomu nevěří, ale je to i o tom, že mají pocit, že mají logicky podloženo, že tomu věřit v aktuální situaci nelze. To je obrovská škoda, protože pokud pochopíme, že to, co se nám děje, tudíž i ta aktuální situace, která se nám děje teď, je výsledkem toho, co jsme nevědomně, bohužel, vytvářeli, než se tato situace vůbec začala dít, tak máme obrovskou možnost to pochopit i obráceně. Že to, co od teďka vytvoříme vědomně, až poté bude do našeho života přicházet a stane se to přítomným okamžikem, jako se teďko stává přítomným okamžikem to, co prožíváte právě dnes nebo teď. To, že se díváte na toto vysílání, to, že tady jste, a to, že vás zajímá toto téma, že si vás přitáhlo toto téma, tak už má určitou váhu v tom, že jste nevědomně chtěli odpovědi na otázku, jak to udělat, aby vám to fungovalo, nebo minimálně, jak to udělat, aby se vaše situace změnila. Pokud tu jste někteří, kteří třeba zapli si toto vysílání náhodou, jak říkáme, pokud neznáme tento princip, položte si otázku, jestli jste ve vašem životě právě teď šťastní, spokojení, jestli byste chtěli něco změnit. A pokud si odpovíte, že nejste úplně šťastní nebo spokojení a že byste chtěli něco změnit, tak možná právě proto tu máte být. A tím vám neříkám, abyste tu setrvali, tím vám jenom se snažím vysvětlit, jak to funguje. Napřed je ten signál, energetický signál, a pak se něco uděje. Někdo přijde, najdete nějakou knihu, nějaké vysílání, nějaký seminář a najednou ty věci se začnou odvíjet jako po drátkách. Vizualizace je o tom, že celý tento proces můžete vědomě podpořit a můžete ho plně vědomě řídit, pokud se naučíte mít pod kontrolou určité záležitosti a pochopíte ten systém, o kterém budeme teď hovořit. Víte, náš mozek jako takový nerozezná rozdíl. On nerozezná rozdíl mezi fikcí a realitou. To už jste možná někde slyšeli. Když třeba teď vezmete tenisky a půjdete běhat, tak váš mozek pochopí, že běžíte. Pokud ale byste dokázali si vzít tenisky, sedět na židli a představit si, že běháte, tak váš mozek nepozná, že neběháte, protože vaše tělo bude reagovat úplně stejně na tu situaci, jako kdybyste běželi. Proto je tak důležitý mentální trénink a vizualizace u mnohých vrcholových sportovců, manažerů a jiných lidí, protože oni zkrátka vědí, že pokud zapojí k běžnému tréninku jakýchkoliv dovedností, to nemusí být jenom sport, to je cokoliv, i mentální trénink, to znamená vizualizaci v první řadě, tak mají obrovskou šanci uspět nebo dosáhnout toho, co chtějí, protože jejich energetické pole bude každým jedním krokem podněcováno k tomu, aby se ladilo s tím, co opravdu chcete, co opravdu oni chtějí. Když se takto nad tím zamyslíte, tak vám dojde jedna šokující věc. A tou šokující věcí je fakt, že vizualizujete každý den. Vizualizujete i vy, kteří si myslíte, že jste o vizualizaci neslyšeli, nebo že vám vizualizace nejde, že vám nefunguje představivost a tak dále. Děláte to každý den. Každý den, byť nevědomně, vizualizujete. Jsou to takové ty běžné situace, kdy nespokojený člověk nebo zrovna nenaladěný člověk nebo člověk, který nepoužívá tyto nástroje vědomně, například vleze do obchodu a vidí podrážděnou prodavačku a řekne si, no, tak to je pěkný, takže až budu na řadě, určitě bude mít na mě nějakou poznámku. Nebo určitě můj pytlík s ovocem odhodí tak, že bude ovoce pomačkané a tak dále. My si dennodenně, pokud nejsme v dobrém rozpoložení, představíme situaci, která by nás jakoby mohla naštvat, zamrzet,
která se nám zkrátka nelíbí. To znamená, že u nějaké zkoušky neuspějeme, že nás nepřijmou do vysněné práce, že nám nepřidají v práci peníze, že nám nedají odměny, že nám někdo zruší schůzku, že se s námi někdo rozejde. Neustále to tvoříte. Neustále, pokud nevíte o těchto mocných nástrojích a nepoužíváte je vědomě, tvoříte nevědomě tu realitu, kterou teď žijete. Jo? To znamená, skrze svůj strach, skrze svou zkušenost a skrze to, že se to neustále opakuje, neustále dokola tvoříte pořád to samý. Pokud vyjdete z baráku, z domu a vidíte, že nejste v dobré náladě, tak to určitě znáte. Docházíte k přechodu, padne vám červená. Jo? Řeknete si, no jasně. Přejdete, jdete dál, je tam louže, projede auto, ohodí vás dešťovou vodou z té louže, řeknete si, no jasně, zase já. A představujete si, jakmile se vám jedna taková věc stane, potvrdí takzvaně, tak vy si představujete a věříte tomu, že to tak bude i dál. Jakmile si to umíte představit, jenom v myšlence, tak to vytvoříte. A pokud to má dostatečný energetický potenciál, tak se to vyplní. A pak můžete mít pocit, že ten den stojí za starou bačkoru a že jak jdete tím dnem, tak se udějí jenom věci jedna za druhou, které vám prostě škodí, které vám nesvědčí, které vás nějakým způsobem iritují. A to je vlastně nevědomá možnost, jak používat vizualizaci. Zůstat ve své mrzuté náladě, ve svém nenaladění a skrze tuto emoci si představovat další a další situace, které mě naštvou, vytočí, vyvedou z míry, zkrátka mě nevyladí a tudíž do mého života budou přicházet jedna za druhou, tak, jak prostě přijdou. Jo. A pokud si toto uvědomíte, tak zjistíte, že jedinou cestou, jak tuto situaci změnit, jedinou cestou, jak změnit tuto realitu je, že vy si vědomně vytvoříte realitu, kterou opravdu chcete žít. Ještě než se vrhneme na ten postup, na ten konkrétní postup, tak bych vás chtěla poprosit o dvě věci. Napište mi teď hned do komentáře, jestli si vzpomínáte na nějaký svůj smolný den. To znamená, jestli jste zaregistrovali, že když se vám nedaří už od rána, tak zkrátka se v tomto duchu, pokud se nedokážete vědomě přeladit, táhne celý ten den. A pozor, stejně tak mi napište, pokud se vám někdy stalo, že jste se probudili s dobrou náladou, například vám přišla úžasná zpráva ráno na mobil, nebo jste se hned po ránu něco dověděli, co bylo perfektní, a jak se zase s touto náladou vezl ten váš celý den. Jestli jste vnímali, že v této energii se vám naopak všechno dařilo, jestli dokážete to teď zpětně nějakým způsobem vidět, tak vás poprosím, to mi napište do komentáře a já budu pokračovat mezi tím. Vizualizace je vlastně o tom, že vy si dokážete představit všechno to, co chcete zažívat. Což by mohlo znít velmi jednoduše. Potíží bývá to, že pokud si to budete umět jenom představit, tak to rozhodně nestačí k tomu, aby se to událo, aby se to mohlo odehrát. A aby se to událo, aby se to mohlo odehrát, tak to nestačí jenom vědomně prožít. To znamená vědomně to vidět, jako nějaký němý film, který se vás vůbec netýká. Ale je nutný, abyste v tom filmu účinkovali vy. A nejnutnější je, abyste dokázali prožít emoci, kterou z tohoto filmu musíte zákonitě mít. Při té vizualizaci je důležitý to, abyste šli do toho s tím, že nejde jenom o to něco si představit, jako například, že si představíte určitou květinu a její barvu. A nejde ani o to, že vy budete někde stát a jakoby si ji představovat. To znamená, že vidíte ve své fantazii osobu,
která vidí červenou květinu, ale jde o to, že vy musíte v té fantazii hrát hlavní roli. To znamená, že vy se v té vizualizaci vůbec nevidíte. Vy můžete vidět maximálně jednu svoji část. To znamená, pokud si vizualizujete vztah a jdete ve své představě s někým za ruku, tak pokud vy tam půjdete za tu ruku, tak vidíte maximálně vaši ruku, jak drží jinou ruku. Ale nevidíte sami sebe jako postavu. Pokud si vizualizujete, že máte nové auto a jedete s ním na výlet, tak můžete vidět maximálně svoje ruce, které svírají volant. Ale rozhodně nevidíte sami sebe, jak sedíte v autě a jedete na výlet. To je pro začátek první důležitá informace, že mnozí lidé, když si něco představují, co by chtějí, tak to vidí jako film, jo? Oni si jakoby pozorují, jak jako osoba s někým jdou a tak toto nefunguje. Takto se do toho nemůžete nikdy emočně dostat. Budete pořád vy jako vy, vaše vnitřní já, odpojeni od té reality, od toho vizualizačního okamžiku, který je velmi cenný, jo? Do kterého se potřebujete dostat a v kterém se potřebujete za každou cenu udržet. To znamená, nejdřív je nutné, abyste věděli, co chcete. Teď už vás poprosím, pokud chcete, vezměte si tušku a papír a pojďte si dělat poznámky, abyste si to mohli pak zkusit. A já se budu snažit být co nejkonkrétnější, co to půjde, jo. V první linii je nutný, abyste věděli, co chcete. Nestačí napsat auto nebo vztah, ale je nutný, abyste si dokázali rozepsat včetně detailů, co chcete. Je nutný to přepsat klidně 5krát. Někomu to bude trvat den, někomu týden, ale napište si naprosto precizně, co chcete. Nepište vztah, napište, jaký vztah, jak by ten člověk měl vypadat, jaký by měl být, jak by se k vám měl chovat, jak by se měl chovat k vašim dětem, jak by měl reagovat na to, když se vám něco stane, jak by měl reagovat na to, když jedete na výlet, jaká by měla být mezi vámi interakce. Jo? Rozepište si to do detailů. Stejně tak, pokud chcete, aby vás někdo povýšil v práci, představte si, jak to má proběhnout. Jak se to dozvíte? Přijde vám e-mail, nebo vám někdo zavolá, nebo vám napíše šéf, že se máte u něj stavit v kanceláři, to je jedno. A jak to bude pokračovat? Jak se to dozvíte? Kdo vám sdělí, co budete dělat, až vás povýší, kolik budete brát peněz, jaká bude vaše osnova práce? Zkrátka veškeré detaily té situace si zapište. Jak se to má odehrát, jak se to odehraje, co vám kdo řekne, jak vy budete reagovat. Je to důležitý proto. A poznáte to hned, jak si to začnete precizně psát. A pozor, už u tohoto kroku to vzdá půlka lidí, protože má pocit, že musí vynaložit úsilí. Ano, na vizualizaci vynaložíte zpočátku poměrně velké úsilí. Ale to, co se vám vrátí, to je slovy nepopsatelný. Takže prosím, pokračujte. Jakmile si rozepíšete detailně, co chcete, tak budete vědět okamžitě, intuitivně, proč to děláte. Protože čím víc detailů si rozepíšete o vztahu, o povýšení, o tom, že se někam stěhujete, o tom, že někam jedete, o tom, že někoho potkáte, čím víc tam bude detailů, které se vám líbí, čím víc tam bude napsáno toho, co chcete, po čem toužíte, tím budete mít víc a víc lepšího pocitu a začnete cítit emoci, která se váže k tomu, co vy chcete, když už se to stane. Jo. To znamená, pokud napíšu chci vztah a žádný nemám, tak to se mnou nic moc nedělá. Pokud ale dokážu 2 hodiny psát o tom, jaký ten partner bude, jo, nebo jaký je, jak by se měl ke mně chovat, jak na mě reaguje, co mi říká, než jdu spát, co mi říká, když vstávám, jak se chová k mým dětem, nebo jak si přeje se mnou společné děti, jak plánujeme dovolenou a jak plánujeme náš společný život, tak ve chvíli, kdy upřímně necháte promluvit váš maják, to znamená vaší duši,
tady v srdci, tak se začne dít to, že vy nacítíte pocity. Mnoho lidí neumí vizualizovat proto, že nedokáže nacítit ty pocity, protože si napíše na papírek, chci vztah s přítelem, který, nevím, bude zajištěný, nebude mít dluhy a bude nekuřák, a tím to končí. A to ve mně třeba nevzbudí vůbec nic. Ale pokud si přečtete vizualizační příběhy, jak tomu říkám já, od lidí, kteří to myslí vážně, tak se tam třeba objeví, mám muže svých snů, jmenuje se tak a tak, vypadá tak a tak. A každé ráno mě překvapuje tím, že mi řekne dobré ráno, miluju tě. A pak společně vstáváme a snídáme u stolu. A já vnímám tu radost, když si jdu čistit zuby, že tam nejsem sama. A jak pokračujete v tom příběhu, tak vnímáte, jak se ve vás probouzí ty pocity. Vizualizačnímu příběhu, prosím, dejte nejvíc času. I kdybyste psali jenom o tom, že si přejete v uvozovkách auto, tak to rozepište. S kým jezdíte tím autem? Kam? Proč? Kolik vám to ušetří času? Kam se dostanete, kam nyní nemůžete? Rozepište to, jakou krajinou jedete? Kam jezdíte to auto servisovat? A tak dále, a tak dále. Čím košatější bude váš vizualizační příběh, čím dokážete víc indicí a víc podrobností do tohoto příběhu vložit, tím se bude pro vaše podvědomí, které tady je, ať chcete nebo ne, stávat víc a víc skutečným. To znamená, ten příběh se bude energeticky stávat skutečností. A tohle všechno se bude dít ještě předtím, než vůbec začnete s vizualizačním procesem. Takže uvědomte si, co chcete. A dejte dokupy váš vizualizační příběh. A nebojte se. Nebojte se, pokud vám to nepůjde hned. Rozvíjejte věty jednu po druhý, pokládejte si otázky. Proč to chci? Jak se budu cítit? Co pak budu moct dělat? V čem to bude lepší? V čem mě to obohatí? Zkrátka, ptejte se sami sebe a pište o svém snu a pište, že už to prožíváte. Zkuste si představit, že píšete dopis svojí kamarádce a popisujete to klidně do toho příběhu tak, že už se to děje, že se vám to stalo nebo že se to událo, a popište to do co nejmenších podrobností. Jo? Jakmile budete mít vizualizační příběh po kupě, tak máte v rukou naprosto něco kouzelného. A hodně lidí to podceňuje. A hodně lidí říká, tak si to představím, nebo ne. Pokud dokážete dát dokupy váš vizualizační příběh a můžete ho psát po chvilkách, po kouscích, v mobilu, na počítači, na papír, můžete si ho namlouvat jako hlasovou zprávu. Můžete to dělat jakkoliv, ale věnujte tomu tu energii a je to krok, který nelze ošidit, aby to fungovalo. Tak, pokud budete hotoví s vizualizačním příběhem jako takovým, tak nastane další fáze, a to už je teda fáze číslo 3. První byla vědět, co chci, druhá byla dát dokupy vizualizační příběh. A teď jsme u trojky. A trojka je o tom, že když si ten příběh přečtete, tak byste kromě krásných emocí a tak dále mohli zachytit argumenty právě vaší mysli. Argumenty, které se snaží vás konfrontovat s logikou. Říkat vám, že na něco nemáte, že něco nedokážete, že to nejde, že se vám to nepovede a tak dále. Jo? Vy si všechny tyto argumenty, které vám budou chodit, při tom, co si budete číst už hotový, dopracovaný vizualizační příběh, napište na papír. Klidně si ho čtěte znova a znova, dejte tomu půl hodinky. A napište si na papír všechny argumenty, které vám přišly a které prospěšné rozhodně nejsou. Pochybnosti, strachy, obavy,
co by se mohlo stát, kdyby se to naplnilo a co by se mohlo stát, kdyby se to naplnilo jinak a tak dále. A jakmile to budete mít hotový, tak se podívejte na tento seznam a zpracujte ho tímto způsobem. Tam, kde uvidíte, že máte konkrétní strach nebo konkrétní pochybnost nebo obavu, tak napište tvrzení, které začne. Pokud se stane, doplňte tam to, co vám přišlo na mysl, tak já udělám toto. A stejně tak, jako tvrzení vám chodí z logické části mysli, která ve vaší vizualizaci nebude mít pražádnou váhu, tak stejně tak touto částí vaší mysli, to znamená logikou, doplňte ty věty. Například, máte sen, že chcete řidičák, jo? Máte hotový nádherný vizualizační příběh a když si ho čtete, tak najednou vám přijde, ale co když nabouráš, co když se ti něco stane a tak dále. To znamená, je nutný reagovat jenom formou té chladné logiky. Tam se naopak do pocitu nepouštějte. A napište si, pokud nabourám, tak zareaguji tímto způsobem. Zavolám, dejte si tam číslo na záchranku, na hasiče, na pojišťovnu a tak dále. Nebo pokud nebudu schopen zavolat, jsem si jist, že někdo zavolá. Nebo pokud jde jenom o plechy, sepíšu protokol s tím, s kým se to stane a tak dále. Naprosto neemočně, ale logicky. Nyní se pohrušte do té logiky, která řídí váš život po většinu dne. Doplňte všechny ty věty. To znamená, pokud se stane tohle, já udělám tohle. Až budete mít všechny pochybnosti a strachy hotové, tak se podívejte, co ve vašem seznamu zbylo. Většinou je to něco jako to nedokážu, nebo na to nemám, nebo jsou lepší než já, nebo to se mi nemůže povést. Tak na všechny ty, kde nemůžete racionálně udělat ten závěr, protože to nejsou racionálně podložené myšlenky, tak si je přečtěte. A jediné, co udělejte, je, přijímám všechny tyhle myšlenky, které mi jdou z mé mysli, ale míním moji pozornost zaměřit úplně někam jinam. To je vaše prohlášení, které udělejte klidně 10x dokola. Přijímám všechny tyto myšlenky, to znamená, netlačte proti nim, je to zbytečný, to nefunguje, ale moji pozornost míním zaměřit úplně jinam. Jakmile to začnete dělat, tak chvíli ten tlak může zesílit, ale pokud vydržíte a klidně to budete pronášet 5x, 10x, tak ty hlasy utichnou. A ve fázi, kdy ty hlasy utichnou a kdy budete mít teda bod číslo 3 hotový, přejdete konečně k vizualizaci jako takové, jo? A to je vlastně ta nejkrásnější část a je to něco, co potom může fungovat. Čtvrtý bod tedy je, že vy si najdete opravdu klidné místo, které vám vyhovuje a kde se cítíte fajn. Nemusí tam být hrobové ticho. Někdo může sedět v zavřeném autě, někde u lesa. Někdo může sedět v lese jako takovém, někdo bude doma, někdo bude v koupelně, každý bude jinde. Najděte si to svoje místo, kde prostě, když si sednete, tak víte, že tam máte 5-10 minut klid. Víc na vizualizaci jako takovou už nebudete pak nikdy potřebovat. Jo? Vždycky ta příprava může trvat i 2 týdny. Ale ta vizualizace jako taková, kterou byste měli 2x denně dělat, už opravdu trvá maximálně 5-10 minut. Já doporučuji, abyste ten vizualizační proces dělali vždycky před spaním a pokud možno i po probuzení. Pokud to dokážete a bude to první část vašeho dne a poslední část vašeho dne, kterou budete dělat, tak uvidíte, jak rychle se ty energie dají do pohybu. Tak a jakmile toto máte, máte teda vizualizační příběh, víte, co chcete, zpracovali jste konkrétním postupem, o kterém jsem mluvila, vaše strachy a pochybnosti, tak si představíte znova to, co chcete, to znamená, zavřete oči a představíte si váš vizualizační příběh.
ale tentokrát si ho musíte představit jinak. V hrané formě, v barvách a vy jste tou hlavní postavou toho vašeho příběhu. To znamená, pokud je o vašem povýšení a o tom, jak se to celé stane, tak zavřete oči a představte si, jak vy kráčíte, to znamená, vy nevidíte sebe, ale vidíte chodník před sebou nebo chodbu v práci, zkrátka vidíte to, co opravdu reálně vidíte a kráčíte třeba za tím nadřízeným. Nebo jedete v tom autě, zkrátka celý ten vizualizační příběh, nemusí to být stejné, ale jde o ten obsah, o to, aby to bylo podobné, si začnete představovat jako odehrávající se film, který trvá většinou 5 minut. Někdo to má za 2, za 3 minuty hotový, někdo potřebuje 10 minut, záleží, jak moc se do toho příběhu ponoříte, ale měli byste si umět ten film přehrát v hlavě. To znamená, pokud vám to nejde, tak se to naučíte způsobem, že si vezmete svůj vizualizační příběh, přečtete si 3 věty, necháte oči otevřené a představíte si to. Pokud já si nebudu umět představit modrou barvu, tak vezmu něco, co je modré, nebo červenou, červené. Mám tady synovou peru. A budu se dívat na tu červenou barvu, pořádně si ji prohlídnu. Pak zavřu oči a představím si ji. Otevřu je a znova si ji prohlídnu. A znovu zavřu oči a znovu si ji představím. A udělám to několikrát za sebou. Vy budete dělat to, že si přečtete část vašeho vizualizačního příběhu a představíte si sami sebe, jak to říkáte, jak to děláte, jak to vidíte. A budete to dělat postupně s celým tím vizualizačním příběhem. V klidu, větu po větě. Dokud nenacítíte, že si to umíte představit. Opět někomu to bude trvat na začátku 1, 2, 3. Někde to bude umět za 5 minut. Jo? Ale důležitý je to neurychlit, nepodcenit. Protože ve chvíli, kdy se ten proces nenaučíte, kdy ho ošulíte, kdy ho ošidíte, tak zkrátka nebude fungovat. A já vám slibuju, že když té přípravě ten čas obětujete, že se to naučíte. A jakmile se to naučíte, tak pak už vám stačí kdykoliv zavřít oči a jste tam. A můžete tvořit dennodenně to, co chcete. Ale k tomu se dostaneme. Jakmile si tímto způsobem osvojíte celý váš příběh a dokážete aspoň relativně si ho přehrát, bez toho, aniž byste to četli, to znamená zavřít oči a představit si teď, jak se přesně ta situace odehrává a sami sebe nevidíte, vidíte to, co byste opravdu viděli, tak máte další část hotovou a přejdete k bodu 5. Bod 5 je o tom, že je nutné v sobě vyladit pocit a emoci. Jo? Víte, vtipné je, že mnoho lidí, když si představí ten příběh jako film a vidí tam sebe, jak jdou, to znamená, nejsou tam oni, ale vidí se jakoby z dálky, jako třetí osoba, tak když ten film je dostatečně dojemný, třeba o shledání s dětmi, jo, to hodně dělají maminky a tak dále, když mají nějaké odloučení s dětmi, tak dokážou ti lidé ty emoce okamžitě ucítit i dokážou plakat. A teď vidí, jak se přibližuje to dítě k té mamince, jak běží ta maminka, se připravuje, roztahuje náruč. A víte, co je zajímavé, že jakmile ten člověk se tam vžije a je tam on, takže už nevidím tu osobu, co roztahuje náruč, vidím jenom svoje ruce a to dítě, které ke mně běží, tak jim to jde hůř zpočátku. A vrací se vlastně k té verzi, kdy si to představují jako film, kdy ale vy tam nejste v tom filmu, kdy jste třetí osobou, která film pozoruje. Pokud toto budete dělat, tak i když ta osoba bude oblečená jako vy, i když bude vypadat jako vy, a i když ty děti budou jako ty vaše, tak maximálně touto vizualizací se stane to, že budete vidět po ulici víc a víc šťastných shledání maminek a dětí. Ale vy tam nejste, jo? To znamená, v tom procesu musíte být opravdu vy. A je nutný, jakmile budete mít hotový ten bod, o kterém jsme mluvili, jít do toho bodu 5, kdy vy jste tam,
vy vidíte tu situaci, vy na ní reagujete, vy ji pozorujete, vy ji dokážete popsat. Pokud vám zpočátku to dělá problémy, vžijte se do něčeho, co nedělá vám problémy. Popište prostředí, barvy, co tam je, stromy, domy, lidi, auta, než přejdete k tomu, abyste dokázali navnímat, jak se cítíte. Pokud já budu mít sen, že chci jet do Indie, tak já bych začala mou vizualizaci tím, že například si jdu vyřídit někam na ambasádu vízum, jo? Nebo že jdu na server, kde si koupím letenku. Nebo že, rozumíte, jako tam musí být ten proces a ten já si dám do toho příběhu, udělám z toho třeba 2 stránky příběhu. A ten příběh já musím být schopná prožít a musím být schopná v tom příběhu já být. To znamená, nedávám si do něj nic, co prostě vůbec neznám, anebo se nemůžu na to někde podívat. Na internetu, třeba na fotografie, na videa, protože pokud nemáte vaši představivost ještě v procesu, tak se chytejte všeho toho, čeho můžete. To znamená, pokud si budu přát tam jet, tak já třeba si představím server, kde můžu koupit letenku a vidím samu sebe. Ne sebe, ale svými očima. Můj monitor, jak klikám na ten server, teď hledám letenku do Dili, teď si ji kupuju. Vidím, jak se přihlašuju do mé banky, jak platím tu letenku. Rozumíte, vidím, na jakém serveru objednávám, na jakém odkazu objednávám ubytování. A pak třeba na konci vidím, jak mi přichází elektronické letenky, jak si je tisknu. A pak můžu vidět, jak balím kufr, jak si tam vkládám určité věci, jak mířím k autu, jak jedu na letiště. Prostě vy ten příběh musíte postavit tak, abyste reálně dokázali si představit, že ty úkony děláte. A pokud toto dokážete, tak dokážete všechno. Jo? To znamená, 5. bod, vžít se do těch emocí. To znamená, já v sobě probouzím přehráním toho příběhu pocit, který bych měla, kdyby se to dělo. To znamená, ten pocit musíte mít teď hned. Jak byste se cítili? Položte si tu otázku. Jak byste se cítili, kdyby se teď opravdu dělo to, co chcete, po čem toužíte? Cítili byste nadšení? Cítili byste radost, euforii? Skákali byste radostí? Běželi byste tam někam? Nebo co byste dělali? Jak byste se cítili? To je ten základ, ten pocit musíte z toho dostat. A jakmile ho máte, jakmile si umíte přehrát váš příběh, tak potom opravdu stačí jenom každý den, buď na tom klidném místě, nebo v té posteli, jo, to je jedno, zavřít ty oči, přehrát si ten příběh a prosím vás, nemusí to být vždycky přesně stejný. Důležitý je, abyste dospěli do bodu, kdy vy navnímáte ten pocit, že už tam je, že se to děje. Protože ve chvíli, kdy pochopíte, že pokud se to děje energeticky, to znamená, vy to cítíte a vy to prožíváte, takže už se to děje na všech ostatních úrovních a vy to brzo uvidíte, tak máte vyhráno. Není to tak, že napřed něco tady máte a vidíte to a z toho se nějak cítíte, i když jsme tak vedeni a učeni od malička. Je to přesně naopak. To, jak se cítíte, to, co prožíváte a to, co si představujete, přitahujete do vaší reality. Proces vizualizace je logický, akorát je to o logice, kterou nám nikdy nikdo nevysvětlil, skrze kterou by nešli lidé ovládat, skrze kterou by nešlo, bohužel, aby se dělo to, co se děje, aby se potlačovala vlastní já, aby se názor dítěte bral jako drzost, aby jsme naprosto, naprosto potlačili naše duše a naše majáky a plnili představy ostatních lidí jen proto, že si myslíme, že pokud napřed budeme šťastnými, tak jsme sobci. Kde se to vzalo? Myslíte, že nešťastný člověk dokáže dělat lidi šťastnými? A pokud ano, jak dlouho? A nebo si myslíte, že šťastný člověk, naplněný člověk energií, dokáže dělat svoje okolí šťastným? Kde je ta realita? Kde se stalo, že se to v nás otočilo? A
Víte, ono je jedno, kde a kdy se to stalo. Důležitý je, jestli právě teď se stane to, že vy to zkusíte úplně opačně. Že necháte to, co je být a začnete si energeticky každý den skrze vizualizační proces, který funguje na 100%, tvořit to, co chcete prožívat. Vždycky se ptejte, proč to chcete prožívat, jak se chcete cítit. Ten pocit je vaše vodítko. To je váš maják v tom systému vizualizace. Ten pocit, jo, ne všechno to ostatní, ale pokud procítíte, že už se to stalo, tak se to stalo. To, že to nevidíte, nechte být. Materie je až poslední. Energeticky ve chvíli, kdy se to uděje, jednou, dvakrát, třikrát, čtyřikrát, se vaše energetické pole stane pro toto synchroní. A jakmile bude pro toto synchroní, tak do něj můžou proudit jen lidé a zkušenosti, které s tím ladí. To znamená indicie, typy, lidé, zkušenosti, možnosti, které vás dovedou tam, kde chcete skrze tu vizualizaci být. Takže mějte oči na šťupkách a zkuste celý tento proces vyzkoušet tak, jak jsem teď tady o tom mluvila. A já budu ráda, když mi napíšete do komentářů, jestli to zkusíte, jestli do toho půjdete. Pokud chcete, sdílejte tady svoje postřehy. Napište si sem klidně i vizualizační příběhy, pokud to nejsou příběhy příliš intimního charakteru. Pojďte alespoň nějakým způsobem tady zkultivovat kolektivní energii, díky které se vám to podaří. Díky které budete vnímat, že v tom nejste sami. Protože každý si můžeme myslet fiktivně, že jsme tady sami za sebe a že vlastně ti ostatní jsou někde mimo nás. Ale jediná pravda je, že všechna ta energetická pole jsou prolnutý dohromady. A čím dřív to pochopíme, tím dřív můžeme naše nástroje a mocné nástroje používat nejen sami pro sebe, ale můžeme skrze ně zlepšovat svět. Protože každý jeden z vás, který se pokusí být šťastný díky vizualizaci a každý jeden z vás, který tento proces zkusí, bude tvořit lepší svět. Ať už si to teď připouštíte nebo ne. A to je to, proč tady jsme. To je to, co vnímám jako svoje poslání. Aby jsme všichni pochopili tu věc, že když my uvnitř se dokážeme učinit šťastnými a dokážeme tvořit to, co chceme, tudíž naše štěstí se bude stupňovat, rozšiřovat, bude růst, bude se rozvíjet, tak stejně tak se to bude dít kolem nás, protože ti lidé se ve vaší přítomnosti, všechny ty bytosti, budou cítit lépe a budou se snažit o to samý. A nebo odejdou. Jinudy cesta nevede. A vaším úkolem, už jenom kvůli vám, kvůli vašim dětem, je, abyste se cítili dobře a šťastně a abyste stejnou energii mohli předávat i vy jim. Nebo sami sobě. Nebo lidem, kteří kolem vás se vyskytnou třeba náhodou. A já vám u tohoto procesu budu držet palce. Takže doufám, že to stálo za to. Doufám, že jste rádi, že jste tady byli se mnou. Já ještě mám připravené dvě věci na závěr, ale co se týče procesu vizualizace, tak doufám, že jsem odpověděla na všechno, na co byste se mohli zeptat. Pokud ne, napište mi dotaz do komentáře. Určitě během zítřka i dneška si to projdu a pokusím se vám odpovědět všem. A ještě mám dvě věci na závěr. Ta první je, že chystám pro vás takovou knihu, nebo deník, chcete-li, takového průvodce, který s vámi půjde a nebude to datovaný průvodce den po dni. A díky tomu, co se v něm dozvíte a díky tomu, co budete moc odpovídat a díky tomu, zkrátka, co tam najdete, se budete posouvat dopředu a hlavně udržíte tu svou vibraci tam, kam ji společně na začátku toho průvodce dovedeme. A já bych od vás chtěla, jestli byste se nad tím nezamysleli, ale jenom to nacítili a napsali mi sem do komentáře, pokud vás napadá nějaký název,
protože ten už musím velmi brzo odevzdat a zkrátka, i když mě napadá mnoho možností, ještě to nebylo ono. Napadá vás nějaký název pro průvodce, který s vámi půjde, den po dni, celý rok a začnete kdykoliv, a který vás bude inspirovat k akci, kde se dozvíte věci, které vás udrží v té prospěšné vibraci a zároveň budete mít možnost si vylít srdce prospěšným způsobem na jeho stránky? Napadá vás něco, co rezonuje s tímto posláním? Pokud jo, tak mi určitě to napište do komentáře, budu moc ráda. A pokud se někdo trefí, pokud to ucítím, že to je ono, tak určitě se s vámi spojím. Jinak mě zatím napadají věci, které se odvíjí od majáku v srdci, to znamená něco jako váš osobní maják, anebo to jsi ty a tak dále, protože já vnímám, že ono není třeba nic extra. Ono je třeba to jenom mít a jenom to dělat. Víte, už můj děda říkal, kdyby lidé méně mluvili a více konali to, co už dávno vědí, protože jako teoretici jsou perfektní mnozí, tak by se změnil celý svět. Problémem je, potom vždycky dodal, že většinou konají ti, kteří chtějí škodit a ti konají první. Takže já si myslím, že my, kteří teorii známe a vás je spousta, pojďte se do toho pustit společně se mnou. Já se na vás budu těšit. Mějte se krásně.